Netradiční akce se uskutečnila v Císařském sále muzea města Ústí nad Labem. Výstavní exponáty a umělecké soubory na jeden den vystřídali šikovné kadeřnice a kadeřníci. Proběhla zde totiž soutěž mladých kadeřníků. Na prvním místě jsme asi chtěli změřit dovednosti a šikovnost mladých kadeřníků, aby se vlastně také mohli zasoutěžit a uspořádat takovou hezkou akci i pro vlastně také ústeckou veřejnost. Je zde tedy celkem 5 různých škol. Jako první bych jmenovala Střední odborné učiliště kadeřnické z Prahy, Karlínské náměstí. Dále zde máme Střední odbornou školu z Neratovic, Střední školu a mateřskou školu z Litoměřic, Soukromé střední odborné učiliště Industrial Litoměřic a jako pátá vlastně, která se soutěží také, je zde naše škola, Severočeská střední škola SRO v Ústí nad Labem. Máme za sebou vlastně už 3 podobné akce, všechny byly určené ústecké veřejnosti. Byly to vlastně takové jakoby přehlídky, účesové tvorby, líčení, svatebních a společenských šatů a také toho, co naši žáci umějí. Letos jsme teda vlastně poprvé uspořádali v Ústí nad Labem juniorskou kadeřnickou soutěž. Uspořádat juniorskou soutěž kadeřníků pro více škol z regionu se vyžádalo spolupráce hned několika spolupořadatelů. Vlastně jsme celkem 4 spolupořadatelé. Na první místě tedy naše škola, Severočeská střední škola SRO v Ústí nad Labem. Dále velkou oporou a pomocí jsou nám vlastně nápomocní pedagogové se svými žáky ze střední školy obchodu a řemesel a služeb Ústí nad Labem. Jsou to 2 vzdělávací střediska, Keplerova a Trmice. Dále je zde také muzeum města Ústí nad Labem, které nám vlastně poskytlo několik prostor pro konání soutěže. A 4. partnerem je salon paní Olgy Kleterové z Děčína. Salon se jmenuje Okala.